Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Stera, které já vás vítám u pondělní 3 minutovky, kterou vám přináší server sofi.cz. Už to tak bývá, že jakmile vyjde nějaký očekávaný film, na počítačích a konzolích se i hned objeví hra, která má poskytnout mnohem úžasnější zážitky nebo případně rozvinout původní myšlenku. Z velké části jsou herní adaptace na filmy tak trochu druhořadá kvalita. Jakožto exemplární příklad může být nejnovější hra Harry Potter. Pokud alespoň trochu sledujete filmovou scénu, tak se i před novým rokem prohnal trailer na Hobita, což má být, dalo by se říci, předchůdce Pána prstenu, objasní nám totiž, jak vše začalo. Tuto herní adaptaci však nebude mít pod palcem nějaká pofidérní herní pobočka filmového průmyslu, ale Monolith. Tito pánové mají za sebou hry Fear 1 a 2, nyní novinku Gotham City Imposters a řadu dalších her. Abych pravdu řekl, jsem vůči prakticky jakékoliv hře, která má kořeny ve filmu, skeptický. Většinou se jenom z nás snaží vytěžit více peněz tím, že vydají narychlo uplácanou hru. Většina hráčů však těmito hry opovrhne, protože vidí jejich obsah, který je z velké části o ničem. Vývojáři tedy dle všeho seknuli s původním projektem a dali se do Hobita, ze kterého se pokusí vytvořit akční RPG. Zatím o této hře nevíme prakticky nic, tudíž jestli se na příběh podíváte z pohledu hlavní skupiny nebo někoho z vedlejších postav, či úplně jinak, je zatím tajemství a měli bychom se to dozvědět letos v prosinci, protože to je plánované vydání filmu. V druhé novince se podíváme na připravovaný artbook ke hře Portal 2. Nejedná se o jakýkoliv návod na hru, jedná se o něco o poznání zajímavějšího. Každý sběratel může začít tančit svůj rituální tanec vítězství, protože tento artbook nebude jakýkoliv komiks. Bude se jednat o sbírku všech artworků, návrhů, konceptů a myšlenek převedených do knihy, která bude mít téměř úctyhodných 200 stran. K jednotlivým položkám najdete vždy komentář jednoho nebo více vývojářů, kteří osvětlí pohled na danou věc, většinou jak by měla vypadat, co se pokazilo, že najednou vypadá ještě lépe. Zatím bohužel nevíme mnoho, avšak Valve již vydání oficiálně potvrdilo. Bohužel si na tento skvost budeme muset počkat, vyjde totiž až 31. října tohoto roku a zatím nikdo netuší, jestli v české lokalizaci, nebo jestli ji u nás budeme moci nějak získat, ale věřím, že ti, kteří mají o knihu, jejíž cenu bohužel zatím nikdo nezná, zájem, cestu k ní si určitě najdou. V poslední novince se podíváme na hru Tunnelers. Tato hra je již nějakou dobu ve vývoji a vyvíjí ji nezávislá skupina slovenských vývojářů se jménem Floating Minds. Tito pánové se pustili do ambiciozního projektu vytvořit free-to-play akční hru. Zanedlouho uvidíme, jak se jim tato myšlenka povedla zrealizovat. Ve hře budete mít k dispozici svůj tank, kterým si mimo jiné budete moci razit cestu skrz neprostupný terén, což dává do hry prvky variability. Proti vám budou stát nepřátelé taktéž se svými tanky a zde začíná první konflikt. Zatím bohužel není známo datum oficiální vydání této hry. Abych pravdu řekl, sám jsem hru nehrál, avšak na oficiálních stránkách naleznete možnost přihlásit se do beta testu. Pokud máte tedy zájem se na hru podívat, doporučuji rozkliknout popisek videa a přesvědčit se sám. Dámy a pánové, pokud se vám toto 3 minutovka líbila, určitě ji nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další 3 minutovky, rozhodně nás nezapomeňte odebírat nebo se podívat na YouTube kanál, Facebook, forum či IRC, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.